Dámy a pánové, vítám vás u dalšího Urfu, ne takhle, ne znova. Co? Čekaj, se uklidním, ticho. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videjka. Trošku jsme se tady rozespáli, to nevadí. Všechno v pohodě, hrajeme Fizera Urfu. Řekl jsem, že vás vítám u Urfu, a pak jsem řekl, že hrajeme Fizera Urfu. Jsem úplně jetej už nebo kolik, ale nevadí. Jak už ale potřebu level 2, level 3 Adama to. Jinak máme tady Adama teda samozřejmě, což už víte ahoj, z minulýho videa. No. Já jsem se úplně rozesmál, jak prostě si zvážil. No teď já jsem moc vážil. Joj! Amo, beru. No, beru ho, no. Říká, ne, holoka, žádný díky tady nebudou. Tak jo, já reálně zkusím maxovat EQ, minule jsem maxoval EV. A možná by to nebylo úplně od věci, jak ale je naše, dobré. Super, no ale já potřebuji ještě jedno CS-ko. Jedno CS-ko, já to to skoro jsem to stihol, bylo to těsné, no ano, nevadí, znova boty. Ne, Adame, ne, hej, mám nápad, mám tam jít? Jo, já to nabitím. Du! A ignite tu to, počkej. Počkej, aha. Špeky ho. Amo. Nemám ho ještě, tak teďka ho mám. Zabijem to. Úplně jsem to potrolil. Máš to, Adame? Adame? Nemám, já to nemám. Máme to, dobrý. Co mi vůbec zabilo mimochodem? Já jsem dal jednou ječku, ne? To reta tě zabila, jsem se uklik. Jako ono mi to možná pustilo už brzo, já jsem to jak nesledoval. Trošku jsem to podělal, malinko, to nevadí, dáme si proto velta, to půjde, hele. To půjde v pohodě, to byl začátek, jsme se nechali trošku nabejtit na 3-1 a OK. To asi nebude úplně nejmilejší, že? Mám takový vnitřní nenápadný pocit. Je tam špekinco nebo není? Chybí nám trošku bot lane. Ale je to čistý, teda... Nejsou tam jde, co? A kouknu, počkej, nic, voda. A kráky nám jdu. Jen tak jakože, ale řekli jsme se, zabijem tu katu, nesmějí se chudák verčata. No právě. Jde mí? Ne, ona nás. To nás, prosím tě. Hej, a dost už. Ok. Já dáme ty tomu vůbec, ty nám, uoj, špek, jaha, aha. OK, tak jsem si zahrál. Dobrý, pojďme, jsem úplně v cajku, vůbec to teďka nebudu, kdyby jsme byli v páté třídě základní školy, jako, tak kdyby jsme asi byli v páté třídě, jako, že jsme byli na třetí v páté třídě, nebo co. No, nevermind, vystřelovák, to půjde. Všechno v pohodě, teďka to vyšéfíme, božefíme, jako nevím, jestli si nevzít, to má Ludr nebo Harvester na ně. A se pozitivně, že tady ten týpek s tou slámou na palici, že ještě nebude mít chvilku flash. Takže bychom ho jakoby mohli nenápadně trošku co? On se toho ale moc jakoby nebojí, no. Hele, ne, kamaráde. Ne. Oni se bojej. Oni se zbytečně bojej. Kata 3 killy, hele. A dělá, kdyby nás ten mohli zabít. Hele, ta kata je podle mě nádame. Jak mu vypadne ultina, tak jdu do nich. Myslím, už takhle, že má zdolá jakoby... to. Flash. Já je moc netrfuju, se mi zdá, protože furt skáčou. No jo, výmluvy, výhovorky. Furt skáčou a nemůžu trefit, to nejde. To prostě nejde, hej, ale tak ten mě docela jako irituje už. Týpek to je všechno... Ne, já jsem tohleckých... Tohle celkem volalo jako, asi si udělám takový malý výlet do báze a hned jsem zpátky, jdeme. Bdb bych řekl. A asi se vezmu rovnou Magic Pen bodky. Jako Fize moc nehráváme, jo, takže... To nebude tak úžasný, jako kdyby, já nevím, jako kdyby jsme si vzali, ale třeba výmá, OK. Jako kdyby jsme měli něco, co hráváme normálně, ale jako Fizz tady může být podle mě strašně super. To jsem úplně podíval, ale enormně jsem to podíval, to načasování. Kde jsi? No já jsem tady, Adame. Byl jsem tam a nebyl jsem tam. Co umíráš? Já myslím, že ten, on normálně, jak je velký, tak on lítá strašně pomalu, ten Gregas. Tak jsem byl okay. Takhle pojat to na časování. To Adame to nepodělej, ale jako já, to netrol to tak stejně. O, tyjo, já budu, já jdu, Adame, ale pomoct. Ber to všechno. Nouste se Rino. Hej, ale. Asi nic. Jak asi nic. Je. To není možný, ale toto. To není možný. To není, ne, já jdu.
No problémo, já to vezmu prostě, já myslím, že to nezabije Verčané. Hej, strž si ten sud někam, jen tady není. Hej, tak to je nuda obrovská, ale tak... Jakoby momentálně se netrefil ani kraba, takže... Tak to zní jako, že to na to botu zvládneme teďka. To bych se toho vůbec nebál, dáme. Tady vždycky netrefíme krabá, v pohodě, v klidu. Ale tak a ta už nás do toho dofarmila do pytle. Do expila teda, ne dofarmila. Ona má trošku víc skillů, mají tady vardu nebo nemají? Si mají co? Kolik, že má Malphite? 9-3, jo takhle, no, to je ale ovšem pěkná parádička. Jakože potřebuju šestku, no, do té doby, ona má Harvestra. Ne, ona má jenom teda, dáme docela dost. Počkej. Jsem se jako lekl, jako nevím, co mi dala na kvé? No mě to dala taky na kvé, no. Ale Adame, ty máš poukovat, ne? Ona ne, Kataras. Poukuj. Nechci to zadarmo. Poukuj. Já clearuju. Jo, to jsi to vyclearoval. Aha, on. Ona má ultu. Nevzala ultu. To není možné, já jsem si to nevšim. 2-5 za Fize na Urfu, to jsem snad ještě ani neměl. 2-5 za Fize. Jsme si říkali, to je to keš nejhorší, když si vezmete nějakou postavu, říkáte si, za to nejde. Za to nejde prohrát a potom pup, a je to tam. Co říkáš, Adame, jde to? Oni mají cheaty, oni mě nemohli vidět. Jo, jasně, jo, je to tak, ale pozor, miska tady, ta nám to jde. Já ho doženu stejně. To nedoženeš. Já ho doženu, tady máš rybu, kamaráde, já ti říkám, že ho doženu. On nemá už to, hej, já ti říkám, že ho doženu. Dobrý, já ti říkám, že ho doženu, tak to snad není možný, on mi ten týpek snad skoro ještě utekl, co to je tohleto? To je Unreal. Možná mi tak napadlo, že bych se podíval někam jinam pro nějaký jako killy nenápad. Počkej, kdo mi to nevyžere, kdo to je? No tak ten to asi nevyžere úplně, no. Ten to úplně nepošije filo, tak jak ví do. Není tady Grágoš. Ne, to je v pohodě, to já ho tady nechcu, to já tady o tak... Grágoš má rybu, ale tam mu nic neudělá, takže já se odpruju. Takhle podfiginýho Fize jste ještě neviděli. Jakože, takhle podfiginýho Fize na Urfu... To jsem ještě než rád, co na tom topu ale dělají do pytle s tím Malphitem. To je jako takhle na figy nejsem měl být já? Ne, Malphit. To je velký špatný tohleto, je velký špatný, ale to dáme, v pohodě, v klidu. Adam nezní moc v klidu, ale to je v pohodě, Adam, jak žál. Jaj, no tak to jsem trošku jako neto, no, to jsem trošku... Dobré, prostě. Ale jak to, že šla to? Jak to, že šla, až takhle ty máš jít zau? Nemáš. Nemám. Hej, a dost už. Kdo? Oooo, je to tam, jo, teď jsme to hráli fakt dobře, neudělali jsme vůbec nic, poklikli jsme tři tlačítka, ono to prostě funguje. A ono to prostě reálně stačí, to je Unreal, počkej, můžu někdo killing, jo, Verča je killing spree. Je, to byl ten 13 killový malfight, krásný. Jakoby... Co říkáš, Adam, je dobrý. Malfight je dobrý, já jsem si to myslel, jako no. To si budem. Nám je to. Jakože... Pojď sem holka. Jako mám aspoň tuhle. A jo tak. Těžký killy tady, těžký. Všichni si tady dáme takový obrovský těžký killy. Počkej, já jsem si s tebou chtěl dělat sranu, kamaráde, ne, že to neskylu vykázkit. Hala. Jako v proto byl tu ječka úplně fukl, tak... No. To vůbec nebylo těsný. Tak to bylo hodně close. Co tady dělá ta Vex, kolik má? 1-3? I když jako Vexku, já nevím, jestli ji dokážu zabít. Přijde. Jdu. Au. Ne. Hej, a dost už. Hej, jak je tohle to možné? Hej, do... Mě právě zabila 1-3 Vex. Jenom skrz dvojitý Včka reálně, podle mě. Kolik mi jich dal, nemi dal jenom jedno? Protože je asi jo. Má jsem asi vykázkala Včko pod sebe. Jsem potrolil! Mrvá je troll výdek. To je materiál. Počkej. Pro tu Včku si musím dojít, tam je deka normálně. No pro tu Včku si klidně dojde, ale co uděláme s tím Malphitem? Dobře, tak já si zabít toho Malphita. OK. To by šlo, no tak to nevím teda, jestli zabije toto. Spíš ne. Kde je ten kameň? Tady je kameňák. Jo, takhle, tak kameňák trošku jak... Hej, ale no tak.
Ajajajajajajajaj. Taky dobrý holka. Taky dobrý. Hej, ona má ještě exhaust. Ne, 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 mě nezabije ta. Zabije, ale to je jedno. Já jsem viděl, že tam ta, že to tam letí, ale mohl jsem to vyflashovat na opačnou stranu. Mohl jsem flashnout semka a vzít to takhle a nezabilo mě to, ale je už je to jedno. Už prostě, já chci všechny. A ten kamňák kouše. Ten kouše pěkně. Že bych se šel na pohledka. Ne, fojde, teď má jenom, cože? Má jenom 3 itemy. 4 vlastně teďka bude mít skoro, bude mít 3,5, ne? Jsme teď jeden. Jakože. Nebojí se toho, že tam teďka letí ten malfight. Myslím, že kamňák má double kill další. Ale jako, já už začínám kousat, pohodě. Já už zabiju toho kamenňáka třeba, když vyulkí někoho jiného, teda samozřejmě. Já jsem vlastně netrefil ultimátku, takže to je taky v pohodě. Hypoteticky. Hodně hypoteticky. Ale můj fis je teda jakože hodně marnej, no. Jakože hodně, co si bude nalávat. Dávat si Ečka tady jen tak prostě v džungli. Pohoda. Má tam nějaký dilema? Tak na co mě potřebujete, když to tam dáváte? Ah. Na pohodu. A z váma je Vexka, jo, ty na pohodu. No, tak to už moc na pohodu není. A už běžím. Seč mi síly, stačej. Ale, hele, hele. A dost už. Ne, já jsem chtěl flashnout s protobeltem a já to neskyhl. Za prvý bych flashnul úplně na pytel. Ale to nedávalo vůbec smysl, co jsem řekl. Abych musel flashnout asi tak o 10 metrů dřív, ale to teda dál. Ne, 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 já jsem, měl jsem, okej. Okay. Kamaráde, co teď? Oh, dobrý, tady z toho děláme takovou srandu. Tady s šéfisem. Ojojoj. Jsem si říkám tady, že tak umřu, no, stane se. Někdo tady, jo, taká ta tady byla. To jako nevím, jestli se mi za ní úplně... Dobře, beru zpátky, umej, kdo nepotřebuje. To jsem kaj došel. Jo, jsem kaj došel. Malfoy. Oh, on tam ještě někomu dal tu rybku. Tak to bych asi úplně nechtěl, no. Nevím, kdo to byl, jestli ta nami. Já potřebuji Rabadon. Já jsem úplně toho, počkejte, co tady máte za bordel. Bože, jestli zvládne utíst ještě kousek. Půjde po něm ten kameňák. A ten kameňák ultu nebo nemá? No to bych právě rád věděl, jakoby. Já jaký to hnedka řeknu. Tam není. Do pytle. Já jsem se tak těšil, že ho tam chytnu a něco tam uděláme. Tak nic no. Bohužel, stávají se i lepší věci, i horší, a to nevadí. Ale možná tam bude Infernalis potom. Bych mega chtěl. Sice je mi mega líto, že takhle trolíme, ale to se vsáká. No zabij tu katu. Která má ten exhaust, takže ji vlastně asi nezabiju dost pravděpodobně. Ona ví, že tady jsem asi. Jedu k tomu drakovi, jakoby. Jo, tak je tam kata někde. Jen tak mezi řečí. Jako jdu za váma, jo, ale... Jako někde tady asi... Já tady, je tady je holka. Ona si nevšimla toho. A cože? A dost už. Ta viska je fídla, nejde, ne. Jo, už je najednou, okej. Okay. Okej, okay, okej. Okay. Tak tam miska docela jako hryže, no. Ale takhle misku zase, jo, ježiš, teďka jak se Verča lekla. Já se úplně, jdu na této padavé, jo, za tebou. Ze zadu pěkně, nenápadně. Kamenák nemá u tu chvilku. Nemá, no, okay. Až ještě 5 sekund, no. Někde tady asi bude Varda. Hej, kde jsou? Oni ani nešli. Tak, to je nespravedlivý. Hej, jako... To? No, tak už jí má, no. No, už jí má. Já, že dá, ještě dá, je tak 10 dá, sekund čas třeba. Ne, já jsem říkal 5 sekund, než tam došel, to uběhlo těch 5 sekund. Jo. Já jsem, říkal jsem 5 sekund, ne? Říkal jsem 10, 5 doufám. Já jsem tě neposlouchal. Jo, tak to je potom tvoje problém. To je potom tvoje problém. Jakoby jo, no. Co ta Vex? Kde? Tak měla 4-6, ale dala a dost už. A dost už. Já jsem reálně netrefil ani jednu ultimátku, která by nebyla na někoho. Už stojí prostě úplně, no jo, ale museli stát úplně rovně, že jo? Jsem prostě úplnej trolincon. Prostě nepochopíš. Myslím tě, nekybixují se tady holka vůbec. Jau. Jako celkem, no tak tohle to bylo mega close. A meta Varda. Oh, prosím, děkuji.
No tak to jsem podělal. I když... Možná... Ne, to jí nezabíval. Nech mě. Ej, jsi bylo 5 HP, možná dvojitý večko, počkej. Ne. Přijde si večko. To jsem potrolil, já jsem nedal ignite, kdybych dal ignite, tak jsem to měl. Stačil jeden blbý ignite. Ta miska? Ta miska dává neskutečně. Kouše jako prase. A na to, co má, ona má blotrka, tak kouše jako prase. Ale on tam nebude infernál, tak to je škoda. Já celou dobu tady sázím na to, že aspoň na videu bude infernálica. Nebude. Stává se. Ty vole, jakože takový dlouho fize zoufalýho mít na videu. Aspoň víte, že vydábějí takovýhle videa. Když jako... 10-8 jako... Jsme v pozitivu aspoň, jo, ale... To je vario, zoufalství na tom začátku. Co si budeme? Jsem mu chtěl nadávat rame, že jsi mi ukradl red buff, ale to byl někdo jiný. Proč bych ti kradl red buff? Nevím, jen tak. Bych nikdy neudělal. Jo, no jasný, počkej, kam ta holka jde? Že by? Ne, to není možný! Já to vzdávám už. Já prostě nebudu mít jednu ultimátku trefenu, já prostě nemůžu. Mě to není souzený. Já nesmím asi trefat ultiny, nebo já nevím. S kým je to vždycky tady každý podoužuje všude. Nechápu, teďka ji trefím, hele. No, u draka, tam budu stát na místě, tam bych se mohl trefit, hele. Tam bych se mohl trefit. Ahoj, Adame. Hej, ale hrabe tý místce, jakoby. To není úplně legit, ne? Haha. Pojď sem. Rikámky, pojď sem. Ah. Mám kvíla. Jupi, můžu zabít na míra Urfu. To je zážitek, čete. To je, no, zase čete místo, dámy a pánové. Sorry za to. No se odnaučíme, to přijde všechno, to přijde. Musíme to brát pozitivně a trošku tak, že piu, já tady dělám piu s tímhle tím skinem, to je totiž nejlepší jako nejlepší skin na zvukové efekty. Nevím proč pořád, já to rád dávám na cooldown to Ečko, potom ho nemám, když ho potřebuju. Tak čau. To je jako trošku vtip, nebo od to. Hej, co? Co? Co ta miska dává za nesmysl? What the hell? Jsem jako trošku... Dobrý, já jdu asi... No tak... Tady trošku trolim. Já tady trošičku trolim. Nenápadně. Adam taky, takže je to dobrý. On tu shit. Hej, to není fair. Hej, co já tady dělám prostě? Já si dám normálně benchy, hele. Já už jsem tak... Ne, to nemůžu, jako můžu. To může, že můžu, prostě je benchy. Ale je to docela jako zmiozilácký asi. No, připadám si v této hře velice užitečně, jakože naprosto skvěle. A udělám tady opravdu hodně, no, jakože takovejhle fiz. Jako točili jsme fize už podle mě, doufám, aspoň minimálně jednou, takže když se pojedete tam jsme měli asi jako dobrou hru, tady ta hra je docela dobře zoufalá, no. Tady spíš jsme takový jako spectatři, to tak vypadá. A teďka zabijou Adama, takže to bude v pohodě. Protože Akali je taky podfíděná. No, v pořádku. Dobře, krásná ale, práce. No a tím pádem se mi teďka můžeme ukázat ještě. A nebo ještě jednou umřít. Což je spíš, to je spíš ta varianta asi. Já potřebuju tu benchy, ale. To by nás mohlo ochránit od toho, aby jsme umřeli po desátý. Což bude fajn. Já už se jenom backnu a nepotřebuji goldy. Já myslím, benchy to jsme teda úplně jako reálně mít Ečko co 2 sekundy a zonie a benchy to je docela už... To je fakt nechuťárna, no. A jdu schválně na bot a někoho si zabijeme. Někdo semka přijde hnedka. A nebo taky nikdo nepřijde. No jako Malphite máš u Redka. No já vím, ale já bych chtěl nějaký jako killy a tu nikdo jako ne. Hele. Počkej, ale aby to zase neto. Aby to zase neednuli jakoby. Hele, kameňák. Haleme se. Konečně, máme ho, kameňáka. A vzal to docela rychle, že? Ten máš reálně se nestihl ani... Není tady někdo na mě, nečeká nějaký zmiozelák tady? Jako jdou sem nebo ne? A jen tak je! Pohodě holka, ne, voxiduj. Můžu trefit aspoň jednu tu rybu, prosím. Ej, tady šla mi, že jo? Trefil na Malphite, ne? No a tak to se nepočí... Ah, mám jí. Ryba. Aha. Vezmem si rybku, au. No tak tohle je velký špa... Ty jo. Zóny je, prosím, já bych se bez fíru obešel, nevadí. Vex mi pije krev. Ale berme to pozitivně, zabili jsme aspoň toho Malphite'a. To mi stačí asi.
To mi asi stačí. Malfoy se na mě teďka rozběhne. No tak ať se na tebe rozběhne a já se půjdu ještě jednou ukázat a ještě jednou zabiju toho Malfoyta, anebo to ultimátně podělám a nezabiju vůbec nikoho, ale to nevadí. To je prý v pohodě, on má taky už benchy, jo, ten zmetek. On se učí, jsme oba dva tací zbeci, hovaďácí. Já přemýšlím, když prodám boty, potřebuji 3 kila ještě skoro, abych měl... Ne. 2 kila na Vojtstávku. Adame, kde ses tam vzal? To jsi tam skočil takhle pěkně? Ne, já jsem se backoval. Je tam miska, to šokíš plouchá. Ona ho zabila? Aha. Ona má Age of Night. Nemá Age of... Počkej, co? On neměl Age of Night? On jako netrefil, nebo ulkil, ne? Bo se mi to... Jsem tam moc jako nepozoroval. Slyšel jsem ten zvuk? Takže jí přeletěl asi tím pánem. Já jsem myslel, že má Age of Night a jsem se nedíval. A nebo... No nemohla ho prodat, když nebyla v bázi. I don't know. Kolik nám bude chybět? Nevzít jako Morilla a toho nechcu. Počkáme si chvilinku, tam se jedou nějaký bomby. To asi chudá kverča. Ale to je správný. Jdu. Čet, ale my teďka všichni, počkej. Akali, ne, choď tam prosím, teďka kvíro. Ne, choď to tam teďka prohrát. Já tady možná vyulkím jenom jako wave. Jestli... Jo, vyulkím jenom wave. Jsem jí teda moc nevyulkil, ale... Počkej, co tam dělá? Jo, počkej, neblázni. Monstre se, ježiši. Já tam nejdu, nejsem blázen. Co se to děje tady? Jo, trefil jsem se! Juhu! Já taky. I teďka dokonce, dobré. Počkej, já tady jenom jako nakouknu. Dobrý, pohoda, tady je Varda potom. Počkej, já jsem se chtěl svíst. Je, pomoc. Jakože trefil, netrefil jsem se. Jsem nevěděl, co přikázkila, nevykázkila, jsem prostě poslal pro jistotu a už jsem úplně, kde je ten malfight? Kde je kameňák? Jakože trošičku se bojím, že ten týpek tady někde bude. Jako mám benchinu, takže asi po... Ivana jsme našli už. A Ivan za náma ani nejde. Haló Ivane, jsi tu? Zkusíme. Jedna v jedna. On půjde, počkej. Hele, už je tady. Ne, já jsem ani došáhl, já jsem troll. Ještě Grogas. Já jsem to nechtěl ukončovat, já jsem chtěl toho Frantíka. Hodí to po mně nebo ne? Nehodí to po mně. Neskyhnu, já jsem to neskyh, to byla velká škoda, ale... Jako, já jsem to nechtěl ukončit, kdybych to chtěl ukončit, tak to ukončím, ale... Já jsem si chtěl dát tu damičku s tím kamenem a on by jinak nepřišel za mnou. Jsem musel ho trošku nalákat, navnadit. No, jako... Ta hra byla trošku zoufalá, ale to nevadí, i takový hry jsou. Udávám to Rincona. A dám normálně týmice, když to bude randomák, to jako, co tam ten týpek vyšplouchal, to na větší damage než já, ale já jsem nic nedělal na začátku. Já jsem byl úplnej botincon. A ten kamen se napíl pěkně, no. Ale ten, tu misku si snad možná i vyzkouším, to nevypadá vůbec špatně. Kdybych ji teďka netočil teda. No nic, já se loučím, Adame, ty, co? Taky se loučím, mějte si, bye. Mějte se pěkně. Bye. Čau.